usadlení ani není možný. Já už ani nedokážu spočítat na prstech jedné ruky, kolikrát jsem utíkal z herního vězení. No vidíte, a už jednu zás, musíme zase utéct. Vítejte u hry, která se jmenuje Jail Live. V téhletý hře, jak už vidíte sami, máme svůj vlastní příběh, u kterého musíme utéct z vězení. Tato hra začíná úplně totálně jednoduše, jak vidíte, přijíždíme prostě do věznice, máme tady náš první den a je rok 2021, což je docela zajímavý, že jsem tam byl teda tím pádem minulý rok, což mi trošku nedává logiku. Ježišmarja, já si tady musím vybírat, nebo počkej, ne, počkej, očkrtáváme, kdo teda přichází. Takže hodíme, že jsem přišel, jasně, máme tady Hoba, máme tady Dona a pak tady samozřejmě budu já. Ježišmarja, takový tintítko. Ano, jsme teda tady taky, no a teď už ovládáme našeho kamaráda my. Teď doufám, že se tato hra bude líbit, pokud ti hoďte like, pokud byste chtěli pokračování z této hry, tak mi to napište do komentářů a hoďte tam ten like, ať to vidím. Čím víc lajků tam bude, tak tím je daleko větší pravděpodobnost toho, že tady bude další pokračování. Zároveň merch najdeš dole v popisku videa a my už se do toho instantně vrhnout, mám teda držet a tím jako jdeme teda dovnitř do té krásné cely nebo do vězení, že jo. Vítejte ve svém novém životě, protože máme tady nový život prostě ve vězení, že jo. No a samozřejmě tady budeme mít každý den úplně totálně nějaký jiný činnosti. Já jsem na to strašně moc zvědavý, protože tady budeme i dokonce levelovat, což už vidíte tady hezky nahoře v rohu. Sort your things, takže pozor, máme si teda uspořádat věci, se kterými jsme teda jakoby přišli právě jako do vězení. Empty your pockets into each bucket, jasně, takže do každého tohohle nějakého, jsem chtěl říct, že pytlíčku, nevím proč, do té mističky, do každý z nich máme dát věci, které jsme si sebou přivezli. No dobře, takže hele, máme tady kladivo, který ano, by mělo být nejspíš asi samozřejmě kovou, jo, kde jinde. Pak tady máme kachtičku, to je plastová, jasně, počkej, co to kladivo, proč to kladivo, to není ono, to není správný, tak počkej, tak nic. Ok, cigarety, to je 100% papír bych očekával, ne, já nevím, nebo to jsou ty peníze, že jo, logicky. Nebo já nevím, počkej, dáme tam teda tohleto a tady dáme tohle a tady dáme to kladivo, jasně, ono to bylo udělané tak tím stylem, že vždycky, když jste tam dali úplně kompletně všechny věci, co jste měli, tak se vám to odškrtlo. Přibyly nám nějaký body do vlastně našeho levelu, co se týče kriminálníka, velmi zajímavý. Dobře, teďko půjdeme teda sem. A to je teda naše cela? Ne, change your clothes. OK, máme se teda převlíknout, takže očekáváme si náhodou, nás tady dokonce nebudou i sprchovat. Většinou to tak bývá, že jo? Dobře, hele, kahoty jsem dal taky do... Ale je to tady, OK, tak jdem se teda osprchovat, protože taková ta klasika na začátek, prostě pořádnou tu spršku hezky do hlavy, už teda to. A musíme si vzít na sebe nový oblečení. No jo, hele, takhle už máme jako pořádný zločinec nebo kriminálník, no, prostě vězeň. Hele, cheap six, OK, tak to asi mít nebudem, protože teda to potřebujeme samozřejmě reklamu, na to ale já jim kašlu. No a tohle to je naše celá, vidíte i lidi, jo, to je naše krásná. Celá. By the way, počkej, co jsem to tady viděl? Co to je? To je nějaký safe náš? Tam můžeme dávat nějaké jako věci, které třeba, nevím, budeme mít. O, hustý. Takže to budou asi věci třeba na nějaký mise nebo něco takového, ale třeba to zvědavej. Co pak máme to tady? Máme cigára, OK, pojďme si pokouřit. No ale to nemůžu splnit, protože na to potřebuju reklamu. No to si ze mě děláš legraci, ne? To není možný. No tak jdeme teda spát. Co jiného mi zbývá? Máme tady druhý den. State jail, ano. Máme tady teda nějaký další jako činnosti, nebo co tentokrát dneska budeme dělat. Samozřejmě si můžeme jít zahrát, jo, tady Jack, nebo Jail Fighter, nebo co to sakra je, OK. Můžeme se samozřejmě pokouřit, ne, nemůžeme tentokrát, jo, ale můžeme jít ven, no tak pojďme teda ven, OK, direct to move, pojďme teda ven, schválně jdem se seznámit tady s našima kámošima, počkej, co on tu má, my si můžeme udělat kérku, no ale to je teda za peníze, což je docela zajímavý, teda, že teda potom, až budeme mít prachy, tak si můžeme teda udělat kérku, to je velmi dobrý. Tady máme nějakýho dalšího týpka, čau kávo, jak se máš? Taky hele, za nějaký peníze si můžeme upravit toho našeho kriminálníka, bohužel teda nemám doposavat žádný prachy, takže zatím nic. Pojďme teda ven, spustíme teda misi Talk to Boss, máme si pokecat s nějakým bossem, asi nejspíš to bude boss, který jako nás jako asi držel, když jsme byli venku, nebo já nevím. A máme si s ním popovídat ohledně únikového plánu, jo, takže to snad nebude žádný problém. Jasně, tak jako já snažím vždycky jako nějak jako jenom odklikávat věci, které jsou zelené, protože jakoby v podstatě
to znamená jakoby ta správná odpověď. Mluvil něco o nějakým týpkovým, že si s ním máme asi spíš pokecat, nebo hele, fakt nevím. No uvidíme, ale necháme se překvapit, já jsem to celkem zdravej, počkejte, tomu mám říct zase, já nechci. Mám zase cigára v té ruce, to je jaký trošku divný. Distract the guard, ok. Máme tady teda další misi a máme teda kouřit cigáro. Bez toho, aniž by nás teda někdo viděl. Dobře, v pohodě. Počkej, v pohodě. Běž, Poldo. No jasně, hele, teď si můžeme krásně pokuřovat. Teď nás nikdo neuvidí, je to úplně v pohodě. Vidíte sami, ty krásy úplně v pohodě. Jsme splnili misi, vykouřili jsme cigáro a jo, týpek o tom vůbec fakt nevěděl. Skvělý je, že mise je teda kompletní a my můžeme teda pokračovat dál. Disable the camera. To je teda další mise, že máme tady tu kameru teda jakoby nějak tady se jí zbavit, jo, aby prostě nenatáčela. Takže to není žádný problém. Dáme do háje tyhle ty šrouby, samozřejmě zpřetrháme dráty, tohoto dáme zpátky, jo, dáme tam asi zpátky ty šrouby a teďko víme, že to prostě fungovat nebude. Až na to, že teda jako ne, že ne, jo, jako tady by si toho na 100% všimli, jo, třeba týpek, až by se zbudil, tak byste určitě všimnul a šli to opravit, ale jako, dobře, říkat tím nic nebudu k tomu. Je to prostě náš jako ďábelský plán, který nám prostě vyjde, já to vím. Dobře, tady máme teda prej odemknout tohleto, já vím, o co nám jde, já už to vím, mi už to došlo. On ten náš boss nám řekl, abychom teda jakoby vlastně asi zachránili nějakýho týpka od toho, aby ho prostě uškařili na elektrickém křesle. A tím si vlastně my uděláme u něj ten respekt právě, který jako potřebujeme a on nám potom třeba taky pomůže. Takže OK, teď musíme teda tohle týpka teda dostat právě z těch, z těhletý cely, kde evidentně, jak vidíte, tam je to elektrický křeslo, musíme se toho zbavit, jo. OK, takže máme odemknuto, vypáčili jsme zámky oba dva, no a toho týpka teda jak dostaneme ven, já v to teda jako doufám. Ježi, my jsme dostali ty krásy, nevím, počkej, za tu misi dostaneme 10 dolarů. Oh, ježma, tap the door to break it, pozor, musíme to teda zničit, přetrháme ty dráty. A jo, mizíme. Ještě mu toho to dej samozřejmě pryč, jasně, s rukou mu tyhle ty želízka dej do háje, i s nohou. A uvidíme, co se teda bude dít, když už počkej, dej z té hlavy. Dělej, počkej, plákni do toho, jasně, ok, počkej, teď až. Yes, je to dole a už může zdrhat. No získal jsem za to 10 dolarů a máme level up, co se týče jakoby toho, že jsme jako prostě asi velký týpci, ty krásečko v té celé, nebo rozumíme se v tom vězení. V našem sejfu bychom teda podle všeho měli mít jakoby dvě věci. Měli bychom tam mít teda ty cigára a zároveň i teda mobil. Bohužel v tuto chvíli mobil mít nemůžu, protože je to za reklamu, to prostě nepokopíte, to je úplně na hlavu jako, já tohoto fakt jako občas nechápu, no. Takže to vidím jednoduše, pojďme se teda v tuto chvíli vyspat, ten den byl fakt jakože náročný, takže uvidíme, jaký to bude zítra. Máme tady další den, máme tady teda třetí den, takže uvidíme, co a jak dneska. Pojďme teda ven. A počkej, já nemůžu ven, jo můžu, dobře, už jsem si říkal. Pojďme teda ven a tentokrát musíme jít teda doleva, kde teda máme teda nějakou úplně kompletně jinou misi. Ježma, co tady děje, proč mám najednou tělo do půl naha. Train to get stronger, máme teda dneska teda prej posilovat a tím, že budeme teda klikat neustále, tak budeme teda rychlejší a budeme silnější, díká se, což teda to, hele. Tím, že to budu držet tady v tom a tom, tak prostě zesílíme. Skvělý, máme teda plus 40, takže ideál, ty krásou. Co tady máme dále? Mám tady kettleball, takže pojďme ho vyzkoušet. OK, teďko musíme teda klikat přesně tam, kde je ta zelená. Hele, počkej, takhle. OK, v pohodě. Toto je totálně jednoduchá minihra. A další 40? Myslím si, že díky tady toho tomu teda zesílíme docela dost, takže uvidíme, jak se nám to bude dařit tady u tohohle. Pojď, kámo, hele, seber to, jasně, vytáhni to nad sebe, dělej, já ti věřím, kámo, ty to zvládneš, sice máš teda ruce jako párátka, ale to na tom nic nezměníš, prostě já je takový, jaký mám a nestěžuju si. Vytáhni to nahoru, dáme to, yes, zvládl jsi to a ty to pust. Jak to úplně znal, to úplně totálně jako jednoduše, jsem se divil, jo. OK, je to tam, máme plus další 40 a v tom případě máme level 2 na té naší krásné síle, takže ideál. Zase se znovu převlíkneme a půjdeme teda ven a co nás teďko čeká, možná asi jako konec dne, vypadá to na to, že to je konec dne, ty krásou, nebo ne, hele,
Máme najednou telefon. Co se stalo, že ho najednou mám bez reklamy? Jo, pozor, on nám volá šéf, že prej potřebuje pro, jako od nás, aby jsme něco udělali. Prej potřebuje, abychom udělali nějaký, jakože, jak to říct, nějakou rvačku na vlastně na tom velkém hřišti. Takže co za to? Neřek mi, že vůbec co za to, takže jakoby mi za to nic nedá, prostě jen tak máme prostě udělat rvačku a to je všechno. Taky trošku naprt, ne, ale tak jako uvidíme, no. Pojďme teda ven a uděláme pořádnou rvačku, jako já už to úplně vidím, že to dopadne velmi špatně. Počkej, co tady máme? Samozřejmě si můžeme zahrát jenom za reklamu, si mi děláš legraci, ne? Dobře, takže hele, start mission, bude mít plus 10 a plus 10, takže to bude velmi dobrý. Hit the enemies, drag to aim. Oh, pozor, takže já mám teda trefovat, jako by v podstatě tamhle ty naše týpky, takže uvidíme, jako, jak to bude. Říká, bum, hezky do hlavy, jasně, do hlavy, jasně. A ještě tady máme posledního jednoho týpka, který mám teda trefil, to je tamhle vzadu. Bum, dobrý, tak to se nám podařilo, takže my jsme vlastně neudělali žádnou rvačku. My jsme v podstatě jen takhle postříleli míčkama tyhle ty týpky, to je všechno. Dobře, tak to celkem zírám, že to bylo takhle jako jednoduchý, ale ne, já nechci reklamu zase. Teď by mě zajímalo, co vlastně rádi budeme dělat. Start a fight, no počkej, tak teďko budeme konečně dělat ten fightníček. Oh, tak tohle bude hodně zajímavý. Schválně. Jak ten fight začne, jasně, takhle jakože jsme naštvaný a instantně si dáme fight, no tak pojď kámo. Draw shapes to hit the enemy, ok, takže uděláme Včko, jasně, tady uděláme dvojitý Včko, Zko, easy, Včko, Zko. Kámo, vy to můžete dělat úplně jak chcete, ale prostě z toho vždycky pláknete. Takže za mě úplně totální ideál. Oh, hele, pozor, máme na nově takovýhle nožík, když bohužel zase jenom za reklamu, no to je úžasný. You will pay for this, za to kámo zaplatíš. Počkej, neříkej mi, že jdeme rovnou za ním, vypadá to, že asi jo, kill that guy. Počkej, takže my se musíme fakt za ním dostat. Ok, takže není problém, pojďme se k němu dostat, musíme se hlavně tady prostě schovávat, nesmíme se nechat chytit, takže doufám, že to bude v pohodě. Můžu konce ty týpky takhle dostávat ze zadu, co jsem nevěděl, ok. Takže tohle dostáň, jasně, a teď už tě mám, kámo, teď mi neutečeš, on zase zrál někam. Ok, ok, kámo, takže ty půjdeš, jasně, ty půjdeš, ty taky půjdeš, dělej. Taky pojď sem, nazdar, tebe taky vemu a jsou všichni. Když má další ulička, to jsou tu malé záchodky, má umývárny, ty, to je velmi špatný, tady mi hlavně nespí upadnout mejdlo. Tak, ještě poslední dva, jasně, dej tohle a máme to ve finále, nazdar. Kam zazdrháš, to je hrozný. No jasný, to už ale poslední ta lokace, takže by tady neměl být teda žádný problém v tom a už bychom prostě měli ho instantně za chvilku teda dostat. Nazdar, kámo, jsem u tebe a mám tě. Pěkně, pomocí toho nožíku, který jsme dostali. Jo, tak tohoto byl velmi, velmi náročný den. To docela jako fakt, že zírám. Jednoduše to vidím, že půjdeme si teda konečně lehnout a uvidíme, jestli na začátku čtvrtého dne tam třeba něco jaký bude. Někdo tak vypadá, tak čtvrtý den začíná teda být úplně totálně jako normální. Zase jako vždycky a vůbec nevím, co budeme dělat. Ale já bych možná ten čtvrtý den nechal když tak na příště, takže pokud byste měli zájem o další pokračování z této minihry, tak hoďte samozřejmě like. Protože ta hra vypadá velmi dobře, že se furt neustále můžeme volně pohybovat po celé věznici a můžeme tady prostě dělat různý mise, vypadá to fakt dobře. Takže uvidíme se když tak někdy příště a zatím se mějte. Zatím, čus.